Třetí pohárový zástupce Sigma Olomouc hostil v úvodním kole žluto-černý Inter a bratislavští zahájili nový ligový ročník vlastním gólem. Ten druhý zasunul do jejich sítě Robert Fiala, nová posila domácího útoku. Třetí branka padla z pokutového kopu po dlouhém sole a faulu na Barbořika. Jejím autorem byl kapitán olomouckých Mároši a trenér poražených komentoval průběh zápasu po svém. My jsme hráli super, dával góly, nešťastný vlastní, druhý po obsajde, tretí, ešte keď sme mali trošičku šance, nás uzemnil rozhodca, zarezal umierajúceho koňa.